český celek vyhrál 5. z posledních 6 utkání, další zápasy čekají reprezentanty až na začátku června na soustředění v Rakousku, kde změří síly s Austrálií a Nigérií. Trenér Karel Jarolím udělal oproti pátečnímu utkání s Uruguayí hned 6 změn v základní sestavě. Premiérový start za reprezentační A tým si připsal Masopust a nově nastoupili také brankář Vaclík, obránce Kalas, záložníci Kopic s Trávníkem a v útoku Tecl. Číňané vstoupili do prvního vzájemného souboje v historii aktivně, vysoko napadali a český tým se 5 minut nedostal do hry. Domácí toho využili k překvapivé vedoucí trefě, odražený balón po centru poslal Charles Jižet na Fensiao Tunga, ten převzal míč na hranici offsideu a se štěstím propálil Vaclíka. Domácí záložník oslavil první gól v národním dresu. Češi pak outsidera v poli přehrávali, ale postrádali kvalitu ve finální fázi, po čtvrt hodině si Barák naskočil na Masopustův centr a hlavou z dobré pozice trefil jen střed branky. 5 minut před pauzou naopak mohli domácí, kteří na úvod turnaje podlehli Walesu 0-6, zvýšit. Pozdní rozhodčí pustil další spornou situaci, za obranu si naběhl tentokrát Chnlung, ale Vaclíka nepřekonal. Jarolím v poločase čtyřikrát vystřídal a poslal na trávník brankáře Koupka, obránce Kadeřábka a dvojici útočníků s Chycká s Krmenčíkem. Češi výrazně přidali a brzy otočili stav, v 53. minutě ještě Novák z Malého Vápna neprotlačil balón do sítě, ale za 5 minut už se hosté dočkali. Novákův centr usměrnil patičkou na branku Kalas a s přispěním tyče srovnal. Dočkal se první trefy v reprezentačním A týmu, hned za minutu český celek skóre otočil, Kopicův pokus vyrazil domácí brankář před sebe a Šik doklepil balón do sítě. Byl to jeho druhý gól za Ačko. V 62. minutě podobně zvýšil na 3-1 druhý z útočníků Krmenčík, jenž dorazil s metru míč do sítě po Schickově střele v 70. minutě mohl přidat další branku Kadeřábek, ale v situaci 3 na brankáře trestu hodně nedal. Po faulu na Krmenčíka pak Darida neproměnil penaltu, v zápětí se ale po Barákově centru dočkal hlavičkující Kadeřábek, v nastavení ještě pálil Souček do tyče. Přípravný fotbalový turnaj 4 zemí China Cup v Nanningu o 3. místo Čína ČR 1-4-1-0 branky 5. Fensiao Tung 58. Kalas 59. Šik 62. Krmenčík 78. Kadeřábek rozhodčí James Lakrindis oba Austr a Bidin Malaj. Žetka Darida ČR. Báci 15 013. sestavy Čína Jen Tinling, Ten Chenwen, Liu Yiming, Chekuan, Chen Cheng 46. Tiang Che, Pcheng Che Chao 46. Shai Huey Kang, Chao Sijet, Yutapao 64. Wulei, Fensiao Tung 73. Pcheng Xinli, Chnlung 55. Wang Shen Chao Xiao Che 64. Wai Shihao, trenér Lipi, Chr, Vaclík 46. Koubek, Weber Selesie 46. Kadeřábek, Kalas, Suchý, Novák, Trávník 79. Souček, Darida, Masopust 46. Šik, Barák, Kopic, Tecl 46. Krmenčík, trenér Jarolím, Šik, jsme rádi, že jsme to zvládli. V prvním poločase jsme byli píchlí video Michal Beták, Sport Krmenčík, já a Šik spolu na hrotu, bude to fungovat, dejte nám čas video Michal Beták, Sport hosté, 57. Kalas, 59. Šik, 61. Krmenčík, 78. Kadeřábek domácí, Jan Yinling, Ten Chenwen, Liu Yiming, Chekuan, Chen Cheng, Che Chao Chao Si Zhet, Čárka Yu Chen Chao, Fen Siao Tung, Chnlung, Siao Chi Hosté, Vaclík, 46. Koubek, Weber Selesie, 46. Kadeřábek, Kalas, Suchý, C, Novák, Masopust, 46. Šik, Darida, Trávník, 79. Souček, Barák, Kopic, Tecl, 46. Krmenčík, Karty Hosté, Darida rozhodčí stadion Guangxi Sports Center Stadium, Nanjing, Kadeřábek, kdybychom tady prohráli, tak ani neodletíme domů video Michal Beták, Sport.